Ahoj, děti! Jsme na straně 8, nadepsané a osna. a budeme pokračovat druhým cvičením. Tak prosím, přečtěte si zadání. Přečetli jste. Spočítej, kolik kterých geometrických útvarů je na obrázku. Tak na obrázku vidím různě barevné čtverce, obdélníky, kruhy a trojúhelníky. Fajn, já si myslím, že geometrické útvary rozeznáte a dokážete jej spočítat, takže prosím samostatně. Přerušte si video a až to spočítáte, znova si video puste a porovnáme řešení. Výborně. Tak, co jste počítali nejdříve? Čtverec. Tak kde jsou čtverce? Tady vidím takový nahnutý čtverec. Ano, čtverec poznám podle toho, že má všechny strany stejně dlouhé. A tady ty úhly, to se dozvíte příště, jsou všechny stejné. Tak, tady v tom čtverci. Tady je druhý. No, ještě vidíte někde. Jo, ještě tady. Hmm, a našli jste ještě někde? Takže tři? Dobře. Tak tam dáme trojku. No a takový blízký kamarád je obdelník. On vevnitř má ty úhly taky stejně velké, všechny čtyři, ale nemá stejně dlouhé strany, jenom ty, co jsou takhle proti sobě. Tyhle dvě a tyhle dvě. Takže tohle ten modrý, to je obdelník. A kde je ještě nějaký? Hele, takhle se tady schovává žlutý, to je druhý, a co ještě? Ještě tady vidíte, je černý, tady takhle, takový menší. A víc, ne? Tak tři, tři čtverce, tři obdelníky, uvidíme, vypadá zajímavě. Tak, kruh, Tady jsou napojený, ale ten žlutý moc není vidět, ale je tady jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, Osm. a ještě mě ukazujete tady. Malé 9. Všechno? Dobře. Tak a teďka trojúhelník. Geometrický útvar, který má tři strany. Jeden, dva, tři, čtyři. Ještě jste našli něco? Já už jich víc nevidím. Tak tam dávám takhle čtyřku. Tak jsem zvědavý. Jestli to tak, řešení. Hele, 3, 3, 9, 4. Jo. Máme to správně. A teď mě napadá. Prosím vás, když se podíváte na sešit před sebe, před který vám leží před sebou a zavřete ho, jaký geometrický útvar vlastně máte před sebou. A když se vůbec rozhlédnete, které geometrické útvary můžete vidět? Skválně.